První část. Základní způsoby jednání s lidmi. Kapitola 1. Jestliže chcete sbírat med, nepřevracejte úl. 7. května roku 1931 se uskutečnil v městě New York nejsenzačnější lov na člověka, který se zde kdy vůbec odehrál. Po týdnech beznadějného hledání vypátrali dvoukvérového Crowleye. Zabiják, který nekouřil ani nepil, byl polapen v pasti v bytě své milenky na West Avenue. 150 policistů obklíčilo jeho doupě vysoko v horních patrech domu. Vysekali díry ve střeše a pokoušeli se vraha policistů Crowleye vykouřit slzným plynem. Pak vysoukali do výše okolních střech kulomety a po více než hodinu drnčeli touto vznešenou čtvrtí dávky z automatů a pistolí. Crowley, přikrčený za převráceným křeslem, pálil nepřetržitě po policistech. 10 000 lidí vzrušeně přihlíželo této bitvě. Nic podobného totiž nebylo na newyorských ulicích předtím k vidění. Když Crowleye dostali, policejní komisař E.P. Mulrooney prohlásil, že dvoukvérový zabiják patřil k nejnebezpečnějším zločincům v celé historii města. Střílel totiž, řekl komisař, po všem, co se hýbalo. Ale jak na sebe pohlížel sám dvoukvérový Crowley? To víme docela přesně, protože zatímco policie zběsile pálila do oken jeho úkrytu, napsal dopis, který adresoval všem, koho se to může týkat. A zatímco psal, krev stékající z jeho ran zanechávala rudé stopy na papíře. V dopise Crowley uvedl: pod mým pláštěm bije lidské srdce. Sice poněkud zvláštní, ale takové, které by nikomu nedokázalo uškodit. Nicméně chvíli předtím se Crowley líbal se svou milenkou v autě na opuštěné silničce na Long Islandu. Z nenadání přistoupil k jeho vozu strážník a požádal ho o doklady. Aniž cokoliv řekl, vypálil Crowley do policisty spršku olova. Strážník upadl, Crowley vyskočil z vozu a vytáhl mu z pouzdra jeho vlastní zbraň a znovu vypálil další kulku do prostříleného těla. A přesto tento zabiják pronesl onu větu, že pod tímto pláštěm bije lidské srdce, sice zvláštní, ale takové, které by nikomu neublížilo. Crowley byl odsouzen na elektrické křeslo. Když dorazil do cely smrti v Sing Singu, řekl si snad, že je zde za vraždy lidí? Ne. Řekl, jsem tu proto, že jsem se jen bránil. Pointa příběhu spočívá v tom, že dvoukvérový Crowley sám sebe nevinil ze žádného zločinu. Je snad jeho případ nějakou výjimkou mezi ostatními zločinci? Jestliže si to myslíte, poslechněte si tohle. Strávil jsem nejlepší roky svého života tím, že jsem se snažil lidem zpříjemnit život, pomáhal jsem jim, aby se měli dobře. A vše, co jsem za to sklidil, byly nadávky a osud pronásledovaného člověka. Tak mluví Al Capone, ano, ten nejznámější zločinec, veřejný nepřítel číslo 1, nejnebezpečnější zločinec, který ovládal svůj gang v Chicagu. Al Capone se také neodsuzoval. Díval se na sebe jako na veřejného dobrodince. Viděl se jako nedoceněný a nepochopený dobrodinec. A stejně tak se viděl Dutch Schultz, ještě než padl prostřílen kulkami gangstrů v Newarku. Dutch Schultz
jedna z nejhorších newyorských kreatur, řekl jednou v rozhovoru pro noviny, že se považuje za veřejného dobrodince a také tomu opravdu věřil. Psal jsem si zajímavé dopisy na toto téma s Louisem Lawsem, který byl po mnoho let dozorcem ve známé věznici Sing Sing. Laws prohlásil, že jen malá část zločinců, kteří jsou zde zavřeni, se považuje za špatné lidi. Považují se za stejné bytosti, jako jsme my ostatní. Mají plno výmluv a všechno dovedou vysvětlit. Objasní vám, proč museli vypálit na svou obranu a co je vedlo k tomu, že měli vždy prst pohotově na spoušti. Většinou se snaží zdůvodnit své jednání, ať už logicky, nebo pomocí lživých konstrukcí. Sami před sebou se pokoušejí ospravedlnit protispolečenské jednání a následkem toho žijí s pocitem nespravedlivě uvězněných lidí. Jestliže tedy Al Capone, dvoukvérový, Crowley, Dutch, Schultz a ostatní zločinci, kteří jsou za zdmi Sing Singu, se necítí vinni, myslíte snad, že jinak uvažují ostatní lidé, s nimiž jsme ve styku? John Wanamaker, zakladatel sítě obchodů, které nesou jeho jméno, se mi jednou svěřil. Už před 30 roky jsem pochopil, že je zbytečné se rozčilovat. Mám dost problémů s tím, abych napravil své vlastní nedostatky, proč bych se tedy měl zlobit proto, že Bůh nenadělil všem lidem stejnou porci inteligence. Wanamaker pochopil tuto pravdu velmi brzy, ale já sám jsem se přes 30 let protloukal tímto starým světem, než jsem konečně pochopil, že v 99 případech ze 100 se lidé zpravidla neobvinují z ničeho, ať už spáchali sebehorší věc. Je zbytečné kritizovat, protože kritika vyvolává obranný postoj a obvykle brání člověku v tom, aby posuzoval věc nestranně. Kritika je dokonce nebezpečná, protože zraňuje lidskou hrdost, ničí pocit vlastní důležitosti a vyvolává odpor. B.F. Skinner, světoznámý psycholog, prokázal svými výzkumy, že zvířata, která byla za své dobré chování odměňována, se učila rychleji a lépe si udržovala nabité znalosti než ta, která byla za špatné chování trestána. Pozdější studie prokázaly, že totéž se dá vztahovat i na lidské chování. Kritikou zpravidla nedosáhneme trvalých změn a často jí vyvoláme odpor. Hans Selye, další velký psycholog, řekl: stejně jako toužíme po uznání, podobně se bojíme odsouzení. Odpor, který kritika vyvolává, může narušit vztahy mezi zaměstnanci, členy rodiny i přáteli a obvykle se ani nevyřeší postoj, pro který byl dotyčný odsouzen. George B. Johnston z Enidu v Oklahomě je bezpečnostní technik u jedné stavební společnosti. K jeho povinnostem patří dohlížet, zda zaměstnanci nosí přilby pokaždé, když jsou na staveništi. Vyprávěl, že kdykoliv nachytal někoho bez přilby, přísně mu vynadal a provinilci se museli přizpůsobit. Výsledkem bylo, že zaměstnanci přijímali jeho výtky s podrážděností a jakmile se vzdálil, přilby si stejně sundali. Rozhodl se tedy pro jiný přístup. Když znovu přistihl pracovníky bez přileb, zeptal se jich, zda je tolik nepříjemné nosit neustále tuto ochrannou pomůcku, nebo zda je odkládají proto, že jim nesednou. Pak smířlivě vysvětlil dělníkům, že tyto přilby byly vyvinuty pro jejich ochranu proti úrazům a doporučil jim,
aby je během práce nosili. Výsledkem bylo větší porozumění pro tento předpis a zmizel odpor a zloba. V historii byste našli mnoho příkladů zbytečné kritiky. Vezměme si ku příkladu známý spor mezi Theodorem Rooseveltem a prezidentem Taftem. Spor, který rozštěpil republikánskou stranu. Pomohl Woodrowu Wilsonovi do Bílého domu, zanechal význačnou stopu v historii první světové války a pozměnil běh světových dějin. Připomeňme si v krátkosti fakta. Když Theodore Roosevelt v roce 1908 opustil Bílý dům, podporoval Tafta, který byl nakonec zvolen za prezidenta. Pak Roosevelt odjel do Afriky lovit lvy. Když se vrátil, doslova vybuchl vzteky. Pranýřoval Tafta za jeho konzervatismus a pokusil se zajistit si vlastní nominaci ke 3. zvolení za prezidenta. Za tímto účelem vytvořil Bull Mooseovu stranu a tím zcela rozvrátil republikánskou stranu. V následujících volbách William Howard Taft a republikánská strana zvítězili jen ve 2 státech, ve Vermontu a Utahu. To byl nejkatastrofálnější výsledek, jaký kdy strana zaznamenala. Theodore Roosevelt obvinil z neúspěchu Tafta, ale myslíte si, že se Taft cítil vinný? Samozřejmě, že ne. Se slzami v očích řekl: nezdá se mi, že bych se mohl zachovat jinak. Koho bychom měli spíše odsuzovat? Roosevelta nebo Tafta? Upřímně řečeno, nevím a je mi to jedno. Říkám to celé spíše proto, abych ukázal, že Rooseveltova kritika nepřesvědčila Tafta, že se mýlil. Pouze ho vedla k tomu, aby bojoval za své ospravedlnění, takže opakoval se slzami v očích: nezdá se mi, že bych se mohl zachovat jinak. Nebo si vezměte skandál spojený s Teapot Dome. Na počátku 20. let byly noviny plné rozhořčených článků o tomto případu, který šokoval celý národ. Nikdo nepamatoval větší ostudu v celé historii amerického veřejného života. Zde jsou holá fakta. Albert B. Fall, ministr vnitra za období vlády prezidenta Hardinga, byl pověřen pronajmout státní ropná pole na Elk Hillu a Teapot Domeu, která byla určena jako státní rezerva pro námořnictvo. Myslíte, že tehdy sekretář Fall vyhlásil na pronájem těchto polí konkurs? Ne. Předal rovnou tuto výhodnou smlouvu svému příteli Edwardu L. Dohenymu. A co na to Doheny? Ptáte se. Poskytl s potěšením Fallovi půjčku ve výši $100,000 a ten zas na oplátku zavolal námořní pěchotu, aby vyhnala ze zmíněných pozemků další olejářské společnosti, které odebírali ropu z pramenů na Elk Hill. Tito konkurenti vyhnaní puškami a bajonety se odvolali k soudu a konečně se nadzdvihla poklička nad skandálem v Teapot Dome. Zápach, který se okamžitě rozšířil, byl tak silný, že donutil Hardingův kabinet k rezignaci, celý národ byl zhnusen, republikánská strana byla rázem ohrožena a Albert B. Fall se ocitl za mřížemi. Jen málo který veřejný činitel byl tak tvrdě odsouzen jako Fall. Litoval však nikdy. Po letech Herbert Hoover naznačil v jedné své veřejné řeči, že smrt prezidenta Hardinga byla způsobena žalem a duševním utrpením, které vyvolala zrada jeho přítele. Když to slyšela paní Fallová,
vyskočila z křesla, sevřela pěsti a vykřikla: Cože? Fall, že zradil prezidenta Hardinga? Ne. Můj manžel by nikdy nikoho nezradil. Ani zlato celého světa by nesvedlo mého muže k tomu, aby se dopustil nějaké špatnosti. Byl to on, kdo byl zrazen, veden na popravu a ukřižován. Takoví jsme zkrátka my lidé, tak se projevujeme. Uděláme-li něco špatného, obvinujeme každého kolem sebe, jen ne sebe sama. Všichni jsme takoví. Takže, až budete zítra v pokušení někoho kritizovat, vzpomeňte si na Al Capona, dvoukvérového Crowleye a Alberta Falla. Uvědomte si, že kritika má podobné vlastnosti, jako mají domácí holuby. Ti se také vždy vracejí domů. Berme jako fakt, že osoba, již kritizujeme a odsuzujeme, se pravděpodobně ospravedlní a na oplátku napadne nás, stejně jako to udělal Taft, když říkal: Nezdá se mi, že bych se mohl zachovat jinak. Jednoho rána 15. dubna roku 1865 ležel umírající Abraham Lincoln na posteli v laciném penzionu přímo proti Fordovu divadlu, kde ho postřelil John Wilkes Booth. Lincolnovo dlouhé tělo leželo natažené napříč přes prohnutou postel, která byla pro něj příliš krátká. Nad postelí visela laciná reprodukce známého obrazu Koňský trh od Rózy Bonhérové a ponuře blikalo nažloutlé světlo lampy. Ministr války Stanton pak pronesl nad umírajícím tuto větu: Zde leží nejskvělejší vládce, jakého kdy země nosila. Jaké to bylo tajemství, které způsobilo Lincolnovi úspěchy při jednání s lidmi? Studoval jsem život Abrahama Lincolna a zasvětil 3 roky psaní knihy, která se jmenuje Neznámý Lincoln. Jsem přesvědčen, že jsem napsal maximálně vyčerpávající studii Lincolnovy osobnosti a jeho soukromého života, jakou jen člověk může stvořit. Zvláště jsem se věnoval Lincolnově metodě jednání s lidmi. Myslíte si, že rád kritizoval druhé? A jak? Jako mladý muž, když ještě žil v Pigeon Creek v Indiéně, tehdy nejen kritizoval, ale psával dopisy a básničky, ve kterých se lidem vysmíval a pohazoval je na místech, kde bylo jisté, že budou nalezeny. A jeden z těchto dopisů zažehl nenávist, která pak hořela po celý život. Dokonce později, když se stal advokátem ve Springfieldu, napadal své odpůrce otevřenými dopisy v novinách. Ale jednou se mu to vymstilo. Na podzim roku 1842 zesměšnil nevýznamného politika, který se jmenoval James Shields. Lincoln si na něj posvítil prostřednictvím anonymních dopisů, které publikoval ve Springfieldském žurnálu. Město se ohromně bavilo. Shields, citlivý a hrdý, se nesmírně dopálil. Zjistil pisatele dopisů, sedl na koně a spěchal k Lincolnovi, aby ho vyzval na souboj. Lincoln se ale nechtěl být. Byl zásadně proti soubojům, ale co mu zbývalo, když si chtěl udržet čest? Bylo mu nabídnuto právo výběru zbraní. Protože měl velmi dlouhé ruce, zvolil kordy a vzal si několik lekcí v šermu od jednoho absolventa West Pointu. Ve smluvený den se potkal se svým protivníkem na písečném břehu Mississippi, připraven bojovat třeba až k smrti. Ale v poslední minutě jejich sekundanti souboj přerušili. To byla nejstrašnější příhoda
v Lincolnově životě. Naučil se díky ní neocenitelné věci, pokud jde o jednání s lidmi. Již nikdy nenapsal jediný urážlivý dopis. A od tohoto okamžiku téměř nikdy nikoho nekritizoval za cokoliv. Po nějakém čase v průběhu občanské války Lincoln ustanovil do čela potomacké armády nového generála. Jeden za druhým totiž tito generálové McClellan, Pope, Burnside, Hooker, Meade tragicky selhávali a Lincoln byl pln zoufalství. Polovina národa spontánně odsoudila tyto neschopné generály, ale Lincoln, který byl bez zášti ke komukoli a pln lásky ke všem, nestrácel naději. Jeho oblíbený výrok ostatně zněl: nesuď, abys nebyl souzen. A kdykoliv paní Lincolnová a ostatní hrubě hovořili o lidech z jihu, odpovídal Lincoln: nekritizujme je, chovají se tak, jak bychom se asi chovali my za podobných okolností. A přesto, jestliže někdo měl právo na kritiku, byl to nepochybně Lincoln. Připomeňme si na ilustraci jeden příběh. Bitva u Gettysburgu byla vybojována v prvních 3 dnech června roku 1863. Během noci ze 4. na 5. červen generál Lee začal ustupovat směrem k jihu, zatímco mraky zaplavovaly zemi, přijívaly deště. Když Lee dorazil se svou poraženou armádou k břehům řeky Potomac, narazil na nepřekročitelnou rozvodněnou řeku a za zády měl vítěznou armádu Unie. Lee byl v pasti, odkud nemohl uniknout. A Lincoln si toho byl vědom. Naskytla se tak z nebes seslaná příležitost zajmout Leeovu armádu a okamžitě tak skončit válku. S velkou dávkou naděje Lincoln poručil Meadovi, aby nesvolával válečnou radu a neodkladně na Leea zaútočil. Své rozkazy psal telegraficky a vyslal i zvláštního posla k Meadovi s tím, že vyžaduje okamžitou akci. A co udělal generál Meade? Pravý opak toho, co měl nařízeno. V příkrém rozporu s Lincolnovými příkazy svolal válečnou radu. Váhal a otálel, telegraficky posílal jednu výmluvu za druhou. Odmítl myšlenku přímého útoku. Nakonec vody opadly a Lee se přebrodil přes Potomac a se svými muži uprchl. Lincoln zuřil. Co tohle znamená? Křičel na svého syna Roberta. Dobrý Bože, co to jen znamená? Měli jsme je v hrsti. Stačilo jen natáhnout ruku a byli naši. Jenže armáda se nepohnula, ať jsem dělal, co jsem dělal. Za těchto okolností by každý generála Leea porazil. Sám bych si to s ním vyřídil, kdybych tam byl. V nesmírném rozladění usedl Lincoln ke stolu a psal Meadovi dopis. Ovšem mějme na paměti, že v této části života byl Lincoln krajně konzervativní a zdrženlivý ve svých výrazech. Takže následující dopis, který napsal v roce 1863, lze pokládat za nejostřejší pokárání. Cituji. Milý generále, myslím, že jste stále ještě nedocenil, jak obrovským neštěstím je pro nás Leeův únik. Měli jsme ho téměř v hrsti a kdybychom mu uzavřeli cestu ve spojení s našimi ostatními úspěchy, by to mohlo znamenat konec války.
Ale takto se válka prodloužila do nekonečna. Pokud jste poměrně bezpečně nezaútočil na Lea minulé pondělí, jak byste to mohl udělat nyní od jihu s mnohem menším počtem vojáků, když můžete použít jen 2/3 vojska, které jste měl k dispozici? Těžko můžete něco podobného očekávat a ani já neočekávám velké úspěchy. Vaše velká příležitost je pryč a já jsem proto velmi sklíčený. Co myslíte, že Meade udělal, když si přečetl tento dopis? Meade ale nikdy tenhle list nespatřil. Lincoln ho jednoduše neposlal. Byl nalezen mezi dalšími písemnostmi v jeho pozůstalosti. Domnívám se, ale to je jen má domněnka, že po napsání tohoto dopisu se Lincoln zahleděl z okna a řekl: počkat, možná, že bych neměl být tak ukvapený. Je velmi snadné sedět si v závětří Bílého domu a dát rozkaz Meadovi, aby útočil. Ale kdybych sám byl u Gettysburgu a kdybych viděl kolem sebe tolik krve, kolik jí Meade viděl za poslední týden, kdyby moje vlastní uši slyšely výkřiky a sténání zraněných a umírajících, možná, že bych i já se také bál zpříma zaútočit. Kdybych měl Meadovu bázlivou povahu, snad bych se zachoval stejně jako on. Každopádně to všechno už je za námi a jestliže teď pošlu ten dopis, sice si ulevím, ale donutím tím Meada, aby se začal obhajovat. A nakonec bude proti mně zaujatý, rozlobí se na mě, což oslabí v budoucnosti jeho použitelnost na nejvyšších velitelských místech a snad ho to dokonce donutí odejít z armády. Proto, jak už bylo řečeno, Lincoln dal dopis stranou, protože hořká zkušenost ho naučila, že ostrá kritika a výčitky téměř nikdy nevedou k žádnému výsledku. Theodore Roosevelt řekl, že kdykoliv během svého prezidentského období musel čelit složitému problému, obyčejně se opřel o opěradlo křesla a zadíval se na rozměrný obraz Lincolna, který visel nad jeho stolem, a ptal se sám sebe, co by asi udělal Lincoln na mém místě? Jak by asi řešil tento problém? Až tedy budete příště v pokušení někoho napomenout, vytáhněte z kapsy $5 bankovku, zadívejte se na obraz Lincolna a ptejte se, jak by asi Lincoln řešil tento problém. Mark Twain ztrácel čas od času nervy a psával dopisy, pod jejichž obsahem se i dopisní papír zbarvoval do červena. Například jednou napsal člověku, který mu hnul žlučí: nejsnáze byste si obstaral povolení k vlastnímu pohřbu. Stačí, abyste promluvil a hned jej získáte. Při jiné příležitosti psal svému nakladateli o snahách korektora, který se pokoušel změnit jeho pravopis a interpunkci. Porovnejte si přiložené korektury s mým rukopisem, doporučoval. A přesvědčíte se, že návrhy korektora jsou výplodem jeho chorobného mozku. Když Mark Twain napsal podobně štiplavý dopis, cítil se mnohem lépe. Umožnilo mu to vypustit trochu páry a takové dopisy nenadělaly žádnou opravdovou škodu, protože jeho žena je tajně odstranila z pošty, takže nebyly nikdy odeslány. Znáte někoho, koho byste rádi napravili, usměrnili nebo polepšili? Výborně, to se hodí, jsem velmi rád. Ale proč nezačít nejdříve u sebe? Z čistě sobeckého hlediska to bude mnohem výhodnější,
než když se budete pokoušet změnit druhé. A je to dokonce méně nebezpečné. Cituji: Nestěžujte si na sníh, který leží na sousedově střeše, pokud je na vašich schodech, říká Konfucius. Když jsem byl ještě mladý a pokoušel jsem se zoufale zapůsobit na druhé, napsal jsem jednou dopis Richardu Hardingovi Davisovi, spisovateli, který zazářil nad horizontem americké literatury. Připravoval jsem tehdy časopisecký článek o spisovatelích a požádal jsem Davise, aby mi pověděl něco o způsobu své práce. Několik týdnů předtím jsem obdržel od kohosi dopis s tímto textem na záhlaví obálky. Diktováno, ale nečteno. Ta věta na mě udělala velký dojem. Cítil jsem, že pisatel musí být velký a velmi zaměstnaný člověk. Nebyl jsem zdaleka tak zaměstnaný, ale toužil jsem ohromit Richarda Hardinga Davise a tak jsem svůj krátký vzkaz zakončil slovy: diktováno, ale nečteno. Přirozeně, že adresát se nikdy neobtěžoval s odpovědí. Jednoduše mi dopis vrátil s poznámkou na konci: vaše mizerné způsoby předčí snad jen vaše nevychovanost. Pravda, udělal jsem chybu a snad jsem si tuto výtku zasloužil. Ale je lidské, že jsem pocítil k pisateli zášť. Můj odpor byl dokonce tak silný, že když jsem o 10 let později četl zprávu o smrti Richarda Hardinga Davise, vzpomněl jsem si hned, jakkoliv se to stydím přiznat, jak mě tehdy hluboce ranil. Jestliže tedy chcete hned zítra vyvolat zášť, která může přežít celá desetiletí a vydrží až do smrti, dopřejte si trochu pichlavé kritiky a vůbec už nezáleží na tom, zda je oprávněná nebo ne. Kdykoliv jednáte s lidmi, uvědomte si, že nejednáte s logicky uvažujícími bytostmi. Přicházíte do styku se stvořeními plnými emocí, předsudků, jejichž jednání je motivováno hrdostí a ješitností. Ostrá kritika vedla k tomu, že Thomas Hardy, jeden z nejlepších romanopisců, který kdy obohatil anglickou literaturu, navždy přestal psát. Kritika také přinutila Thomase Chattertona, anglického básníka, k sebevraždě. Benjamin Franklin, ačkoliv v mládí velmi netaktní, se časem stal natolik diplomatickým mužem, tak obratným při jednání s lidmi, že byl jmenován americkým velvyslancem ve Francii. Ptáte se na tajemství jeho úspěchu? Nemluvím o lidech špatně, řekl sám. Spíše na druhých hledám to dobré. Jedině nerozumný člověk druhé kritizuje, odsuzuje a stěžuje si. Nicméně je stále mnoho pošetilců, kteří se tak chovají. Chápat a odpouštět totiž vyžaduje charakter a sebekontrolu. Skutečně velký člověk ukazuje svou velikost tím, jak se chová k malým lidem, řekl Carlyle. Bob Hoover, známý zkušební pilot a pravidelný účastník leteckých přehlídek, se jednou vracel domů do Los Angeles z jakési vzdušné show, která se konala v San Diegu. A došlo k situaci, kterou popsal v časopise Flight Operations. Ve výšce 300 stop mu najednou vysadili oba motory. Obratným manévrem se mu podařilo přistát, ale stroj byl vážně poškozen, aniž byl ovšem kdokoliv zraněn. První Hooverovou reakcí po nouzovém přistání bylo,
že zkontroloval obsah nádrží. Jak předem očekával, vrtulový letoun z druhé světové války měl natankováno v nádržích palivo pro trysková letadla místo obyčejného leteckého benzínu. Jakmile se vrátil na letiště, zajímal se o to, který mechanik připravoval stroj. Jeden mladík téměř umíral hrůzou z následků své chyby a slzy se mu valily po tvářích, když se Hoover blížil. Uvědomoval si totiž, že způsobil ztrátu velmi drahého letadla a že měl málem na svědomí i 3 lidské životy. Dovedete si představit Hooverův vztek. Dalo se předpokládat, že tento hrdý a dokonalý pilot si uleví a zavalí mladíka ostrými výtkami za jeho neopatrnost. Ale Hoover mechanikovi vůbec nevynadal. Dokonce ho ani nekritizoval. Místo toho objal mládence kolem ramen a řekl: Jsem si jist, že už nikdy nezopakuješ tuhle chybu. Abych dokázal, že ti věřím, chci, abys mi na zítřek připravil mou F-51. Rodiče často mají sklon kritizovat své děti. Patrně teď čekáte, že řeknu, aby to nedělali. To nemám v úmyslu. Pouze bych chtěl doporučit. Dříve, než své děti začnete kritizovat, přečtěte si klasický příběh Otec zapomíná. Původně byl otištěn v People's Home Journal. Otiskujeme příběh s autorovým svolením ve zhuštěné podobě, tak, jak byl zveřejněn v Reader's Digestu. Otec zapomíná. W. Livingston Larned. Poslouchej, synáčku, vyprávím ti, zatímco ty spíš s ručičkou skroucenou pod tváří a já pozoruji zvlhlé kudrnky na tvém spoceném čele. Vkradl jsem se do tvého pokojíku, protože před pár minutami mnou z nenadání projela mrazivá vlna, když jsem seděl v knihovně u novin. Proto jsem také provinile přišel k tvé postýlce a předkládám ti všechno, o čem teď přemýšlím. Byl jsem na tebe přísný. Zlobil jsem se na tebe, když jsi se oblékal do školy. Tvoje tvář se totiž sotva dotkla ručníku. Vyčítal jsem ti, že sis nevyčistil boty. Hněvivě jsem se na tebe obořil, když si některé věci rozházel po podlaze. A při snídani jsem na tobě našel nové chyby. Rozlil si čaj. Hltavě si jedl a kladl si lokty na stůl. Namazal si na svůj chléb příliš tlustou vrstvu másla. Pak si začal hrát a já spěchal na vlak. Ty ses ale náhle obrátil, zamával si mi na rozloučenou a zavolal: S Bohem, tatínku. Načež já jsem se zakabonil a na oplátku tě okřikl: Narovnej se. A odpoledne to začalo na novo. Když jsem přicházel po cestě k domu, pozoroval jsem tě, jak klečíš a hraješ drápky. Zahlédl jsem díry na tvých punčochách a ponížil jsem tě před tvými kamarády tím, že si musel jít přede mnou domů. Punčochy jsou přece drahé a kdybys je sám kupoval, jistě bys byl na ně opatrnější. Představ si, synáčku, a tohle ti řekl tvůj vlastní táta. Snad si ještě vzpomeneš později, když jsem si četl v knihovně, přišel si bázlivě se strachem v očích. Vzhlédl jsem netrpělivě přes okraj novin a utrhl jsem se na tebe. Co chceš? A ty si váhavě přešlapoval ve dveřích. Nic si neřekl, jen se náhle rozběhl
a v návalu citu si mě objal kolem krku, políbil si mě a tvoje malé ručičky mě tiskly se vší láskou, kterou nechal Bůh rozkvést ve tvém srdíčku. Láskou, která neuvadá, ani když je zanedbávána. A pak si odběhl dupaje po schodech. Jen si odešel, noviny mi vypadly z rukou a zmocnil se mě strašný pocit. Co jsem si to jen navykl? Naučil jsem se jen hledat chyby a napomínat tě. To byla má odměna za to, že jsi ještě malý chlapec. Nedělal jsem to proto, že bych tě snad nemiloval. Jenom jsem zkrátka zapomněl na tvé mládí a čekal od tebe víc. Poměřoval jsem tě svým dospělým metrem. A přitom v tobě je tolik dobrého a milého. Tvé srdíčko je tak velké jako úsvit nad hlubokými kopci. Ukázal si mi to tím, že si tak impulzivně přiběhl a políbil mě na dobrou noc. Nic víc se už dnes večer nepřihodilo. Přišel jsem k tobě za tmy a teď tu zahanbeně klečím u tvé postýlky. Je to jen slabé pokání. Ostatně já vím, že bys tomu ještě nerozuměl, kdybych ti, až se vzbudíš, všechno vyprávěl. Ale od zítřka už budu opravdovým tátou. Budu ti kamarádem, budu trpět, když ty budeš trpět. Budu se smát, když ty se zasměješ. Raději si ukousnu jazyk, než bych vypustil z úst netrpělivá slova. A budu si opakovat jako otčenáš tato slova. Je to přece jen chlapec. Docela malý chlapec. Myslím, že jsem tě považoval spíše za dospělého. A teď, když tě vidím skrčeného v postýlce, zjišťuji, že jsi stále jen děťátko. Ještě včera tě maminka chovala v náručí a hlavu si opíral o její rameno. Žádal jsem zkrátka na tobě příliš mnoho. Příliš mnoho. Místo toho, abychom odsuzovali druhé, snažme se je pochopit. Snažme se pochopit, proč se tak chovají. Je to rozhodně výhodnější a více vzrušující než kritika. Přináší to také více sympatií, snášenlivosti a laskavosti. Ten, kdo zná všechny pohnutky, ten také umí všechno odpustit. Jak řekl doktor Johnson, sám Bůh nemá v úmyslu soudit člověka, dokud nenastal jeho poslední den. Proč bychom se tedy potom měli chovat jinak? Zásada číslo 1. Nikdy nikoho nekritizujte, neodsuzujte a nestěžujte si.